jdeme na to. 60, pravá 3. 60, levá 4. 80, pravá 6, dlouhá. 100 vlevo, pravá 5. Váže levá 6, odboč za balík. Jo, to je mezi, vole. Ty krávo. Levá 3 krát. Váže pravá 3 za balík. Do levý 4 balík. 30, pravá 5. 60, levá 8. Bordel. Váže pravá 9. Narovnej. 30, pravá 2. 80, levá dlouhá, levá 6 dlouhá přes horizont. 150, levá 4. Váže bacha, pravá 403. Cut. 100, levá 3. Cut. Váže horizont do pravý 4 cut. Pravý 4 cut. Váže levá 3, 50. Levá 3 cut. 30, pravá 3 dlouhá na horizont do pravý 4. 50, levá 3 středem. 30, levá 8 plus bordel. Váže pravá 3 dlouhá, bacha, pravá 5, do levý 5 kope. Váže pravá 4 cut, 80, pravá 4 minus, 80, horizont středem, váže pravá 3, do levý 6 plus. 30, horizont vlevo, do bacha, pravá 6, 30, levá 8 plus klouže, 50, pravá 5 na most, bacha, pravá 5 na most, bacha, váže pravá 5, bacha kope, no. 30, levá 4, do 6 dlouhý, cut. 30, pravá 6, za zeď. No, je jo, tady. Ty vole, je tady. 100 vlásenkou, do levý 4 dlouhý. Do levý 4 dlouhý. 30, levá 4 dlouhá na bordelu. Tady to budu prodávat. No, 150, levá 2, 4. 150, levá 2, 4, 50, 50, pravá 2, do pravý 2 dlouhý, váže pravá 5 dlouhá, 200, horizont vpravo, bacha brzdy, levý 6 plus odboč. Pravá 6 plus odboč. 100, pravá 2, váže levá 2 vlásenkou. Jdem, jo? Jo. Vlásenkou. 100, levá 2. 80, pravá 4 minus. Full 80. 80, pravá 2, 4. Do levý 5. 50, levá 8, najeď za gumu. No. Váže levá 5, 50. Horizont vlevo. Váže pravá 5, minus. Pravá 5, minus. 150, retarder zprava. Sto padesát, horizont středem.
80 pro brzdi na most. Na most do levý 2, vlevo. Do pravý 2. Váže levá 6, odboč na most. 60 levá 4. 80 pravá 6 dlouhá. 100 vlevo. Pravá 5, váže levá 6. Mezi balíky. Krávo, to je úzký. Levá 3 kat, váže pravá 3 za balík. Do levý 4 balík. 30 pravá 5. 60 levá 8 bordel. Váže pravá 9 na rovnej. 30 pravá 2 80. Levá 6 dlouhá přes horizont. 150 levá 4. Váže bacha pravá 4 0 3 kat. To levá 3 kat, horizont do pravý 4, bacha, váže levá 3. 50, levá 3 kat, 30, pravá 3 dlouhá, na horizont do pravý 4. 50, levá 3 středem, 30, levá 8 plus, bordel. Jo, jo. Váže pravá 4 kat. 80 pravá 4 minus. 80 horizont středem. Pravá 3. Ty vole, teď jsem v prdeli. Pravá nějaká tady 4 nebo něco v kivu. Jo, 30 horizont. Horizont středem nějaký. Pravá 3 do levý 6 plus. 30 horizont vlevo, do bacha pravá 6. 30 levá 8 plus klouže. 50 pravá 5 na most bacha. Váže pravá 5, bacha kope. 30 levá 4 do 6 dlouhý kat. 30 pravá 6, pravá 8 za balík. To vlásenkou. Au, do levý 4 dlouhý. 30, levá 4 dlouhá na bordelu. 150, levá 2, 4. 50, pravá 2, do pravý 2 dlouhý. Váže pravá 5 dlouhá. 200 horizont vpravo, bacha brzdy, levá 6 plus odboč. Stop, pravá 2, váže levá 2 vlásenkou. 100, levá 2. 80, pravá 4 minus full. 80 pravá 2 4. 82 4 do levý 5. 50 levá 8 najít za gumu. Za gumu. Váže levá 5. 50 horizont vlevo. Váže pravá 5 minus. 150 retarder zprava. 150 horizont středem. 80 pro brzdi na most. Do levý 2. Vlevo. Do pravý 2. Cíl.